Dobrý, krásný jarní podvečer, vážení přátelé. Je pondělí a já jsem schválně zařadil tento pořad nad dopisy posluchačů s interakcí opět na pondělí, aby jsme zjistili, já i vy všichni naši posluchači, jak to bude rušené, nebo jestli budou tady ty útoky, které se tady staly minulé pondělí. Takže ještě jednou dobrý večer. Dnes jsem podepsal dvě plné moci advokátní kanceláři na dvoje stíhání policií. Jedno, tam už jsem obviněn spolu s dalšími, za pořad 2.7.2020, a to byl pořad o Katyni, kde jsme v podstatě obvinění, aspoň teda budu mluvit za sebe, jsem obviněn z toho, že popírám genocidia. Vy, kteří jste ten pořad slyšeli, už je to sice dost dlouho, je to rok a půl, ale můžete si to i pustit, je to v archivu, tak víte, že jsme tam ani já, ani nikdo jiný, ani jediným slovem nepopřeli úctu a obětí, které tam v tom, té Katyni se nalezly. Ani jeden z nás nepodporoval genocidu. Ani jeden z nás nepodporoval nic, co by bylo v rozporu se slušnými mravy a se slušným chováním. My v tomto pořadu jsme jenom otevřeli otázky nad nově vzniklými nebo nově se objevivšími dokumenty, které byly odtajněny, a vycházeli jsme i z knihy profesora Jana Hájka, který aspoň já a spisovatel Jiří Šifrin určitě také, konec konců ho zmiňoval v té své knize, který byl za okupace jako jeden z nejvýznamnějších patologů nadirigován právě do Katyně, aby se z toho udělalo to, že to udělali Rusové. A právě on to musel podepsat tehdy, protože mu šlo o život. Okamžitě v 45. roce o tom napsal publikaci, já ji mám, kde uvedl vše na pravou míru. A to, že v době, kdy tam byli Rusové, pak byli, museli ustoupit, takže se měla ta katyňská tragédie stát. Jenomže tak zkušený, jeden z největších odborníků v té době v Evropě, věděl a napsal to v té knize, v té publikaci, že rozklad těl neodpovídal dvěma letům v zemi. Maximálně půl roku. Jenomže před dvěma lety Rusové se museli stáhnout. To znamená, a byly tam další a další z těch materiálech, tam byly další a další, řekl bych, objevené a fakta a dokumenty, které v podstatě napovídaly o tom, že alespoň část, minimálně část těch polských obětí, které jsme nikdo z nás nespochybňoval, takže nemohla být zavražděna v době, kdy v té Katyni byli Rusové. A to se zřejmě nesmí. Také jsme tam řekli, řekl to Josef Skála, že to byl zřejmě majstrštyk Goebbelse, který to, co udělali Němci, hodil na Rusy. Ale doba se změnila. To, co bylo považováno za fakta a nebyly odtajněny, nebyly známy všechny ty podrobnosti, tak to se dneska nesmí říkat. Dneska se smí říkat jenom obrácená fakta, obrácená skutečnost. Protože ti, kteří nás tady vraždili, a jenom připomenu, že za okupace, za protektorátu bylo zavražděno nebo zemřelo na následky věznění a všeho možného 380 tisíc Čechů. 360 tisíc zemřelo popravami a 21 přesně tisíc zemřelo do roka na následky třeba koncentráků nebo toho týrání ve vězeních. A to jsou dneska naši přátelé.
To jsou dneska ti, kteří nám tady diktují. A ti, kteří nás osvobodili, tak to jsou dneska naši nepřátelé. Znova opakuji, já osobně a celé Svobodné rádio nejsme proruští. Nejsme ani proameričtí, jak nám bylo vyčítáno, když jsme podporovali prezidenta, teda kandidáta v té době, kandidáta na prezidenta Donalda Trumpa, protože jsme sledovali jeho předvolební projevy a byly to projevy naprosto odlišné od toho, co tehdy říkala jeho protikandidátka Hillary Clintonová. A my jsme toužili, aby, nebo byli, přáli jsme si, aby ty volby vyhrál tehdy Donald Trump, protože on tam pronesl totiž jednu jedinou zásadní věc. On řekl víc těch věcí, ale ta leta mě osobně utkvěla v paměti, když je to už 5 let nebo kolik. On řekl, že nesmí Spojené státy brát Rusko jako nepřítel, ale jako obchodního partnera a obchodovat s ním tak, jako obchodují Spojené státy s celým světem. A to je i můj postoj k tomu, protože Česká republika je tak malý stát, že si by si měl pohlídat, abychom mohli obchodovat výhodně pro Českou republiku, samozřejmě i pro ty partnery ze zahraničí, ale obchodovat s celým světem bez jakéhokoliv omezení. Proč to říkám? No, protože podívejte se, jak se zdražují potraviny, podívejte se, jak se zdražuje elektrika, podívejte se, jak nám hrozí zavření plynu. A já jsem se dneska dočetl, že konzorcium nebo ČES, korporátní firma ČES zkrátka, nepodepsal smlouvu s ruským Gazpromem a nebude ten plyn platit v rublech. My osobně tady bereme plyn od ČESu. To znamená, že jestliže ČES přestane dodávat, a bere to přímo z Ruska, prý ČES, jsem se dočetl, tak jestliže nebude ČES odebírat plyn z Ruska, tak my budeme totálně bez plynu. Nebo jestli nám ho pošlou někud, nebo odinut, nevím. Každopádně není vyloučeno, a to jsem také četl, že na podzim cena plynu vyleze do astronomických výšek, že na to většina lidí mít stejně nebude. Další věc, která tady tímto vším, co se tady děje, která by se nás mohla ohromně dotknout, je, že se obávají ekonomové, že není vyloučena inflace i 20%. Minimálně 17 až 20%. A to vše jenom proto, že tady u nás je politická reprezentace, která odmítá politiku všech malých států. To znamená obchodovat se všemi, bavit se všemi státy světa, nikoho neprovokovat, nikomu nevyvolávat proti někomu války a tak dále a tak dále. To všechno se tady děje. Vždyť premiér Fiala sám prohlásil, že jsme ve válce s Ruskou federací. Já o tom nikde nečetl, že bychom my vyhlásili Rusku válku, nebo že by Rusko vyhlásilo válku nám. Ale my jsme v podstatě ve válce proti sami sobě. A právě z těchto důvodů, otočení všeho, v podstatě popření toho, zač jsme v listopadu 89 cinkali klíči. Já vím, že vás, posluchačů, hodně těmi klíči cinkalo, tak já jsem taky cinkal, já to taky přivítal. Podívejte se, jak to dopadlo. Co jsme tam volali? Volali jsme o přímé demokracii, o pluralitě názorů, o svobodě slova, tisku, shromáždění, což za minulého režimu nebylo až tak jednoduché. Volali jsme o tom, abychom mohli volně cestovat, abychom mohli volně obchodovat s celým světem, zkrátka, abychom žili na úrovni například Švýcarska. Já jsem si nemyslel, že bychom dosáhli za mého života, už tehdy jsem to věděl v 89. 90. roce, že za mého života, že bychom mohli dosáhnout
životní úrovně Švýcarska, to nepřipadlo v úvahu. Ale jak to dopadlo za 32 let? Zavírají se, prosím pěkně, nebo zakazují se, prosím, opery Čajkovského. Dehonestují se lidi, kteří dostali medaily od Putina za hudbu, protože hraje hudbu i Vladimíra Vysockého. Já jsem ho viděl na vlastní oči v Lucerně a byl úžasný. Kde je pluralita názoru? Jakmile někdo napíše nebo řekne jiný názor než ten jediný povolený, jednu jedinou povolenou pravdu, tak je stíhaný, tak je dehonestovaný a je v podstatě diskriminovaný. Už jsme si to zažili v době covidové. Bylo naprosto prokázáno vědecky, že ty respirátory určené do prašného prostředí pro dělníky proti covidu jsou neúčinné. Ale jako ovce jsme to museli nosit. Zakazovali nám dokonce jezdit za dětmi, protože bydlí v jiném okresu. A kdo přesce chtěl, a to je příklad, který se stal mé rodině, když chtěli přijet 70-leté babičce, no přes 70 let, děti poblahopřát k nějakému životnímu jubileu, chytli policajti, tak dostali velkou pokutu a díru do kupónu. A ještě jim ty policajti říkali, že můžou být rádi, že je v rámci nouzového stavu neobžalují. Za tohleto jsme demonstrovali v 89. roce. Kvůli tomuhle tomu jsme cinkali klíči? Já určitě ne. Já jsem stíhán za to, že podporuju genocidu. Je to lež, je to nesmysl. Dokonce se objevily i špatně interpretované, nebo úmyslně, to nevím, ale zkrátka se v tom zápise objevily věty, které jsme v tom pořadu nikdy neřekli. A přesto se tam objevily. My ten pořad máme archivovaný, mají ho právníci taky. To znamená, že se to dá jasně dokázat. A to, že jsme stíhaní za tento pořad, kde jsme spíš kladli otázky, kde jsme chtěli rozvířit historicko-vědeckou diskuzi na toto téma při těch objevených nových dokumentech a dokladech, nebo řekněme odtajněných, nebo byli známé, tak to jsme podporovali genocidu. Jak to je možné, že není stíhán onen učitel dějepisu, který publikoval, že v Lidická tragédie to způsobila jedna rodina, matka děvčátka, které bylo odveženo do Německa potom a byla jednou z mála lidí, kteří přežili, těch dětí, kteří přežili a vrátili se zpátky do Čech. Takže to její matka udělala celou tu tragédii tím, že ohlásila, že tam je nějaká neohlášená židovka. Ta stará paní, ona dívka, která byla odvezena do Německa na převýchovu a vrátila se do Čech, tak ta stará paní to nepřežila. Krátce na to zemřela. Ale protože se proti tomuhle tomu svinstvu nepostavilo vedení tomu toho svazu lidických žen, nebo jak se tam ta skupina jmenuje, tak ta paní z toho vystoupila. Krátce na to zemřela. Ten učitel, který tohleto všechno rozvířil, protože říkala ta paní, že to není pravda, že to je lež, že to je vymyšlenost. Žádný doklad na to nebyl. Tak není stíhán a já jsem stíhán, když jsem neřekl ani jedno slovo. Takže máme tady podivnou dobu. A já bych řekl, že se obloukem vracíme právě do této doby, do doby Lidic, do doby protektorátu. Tehdy totiž byla taky povolená jen jedna stanice. Každý, kdo poslouchal, pokud mu to nevybrakovali, oni tam ty rádia brakovali, ale kdyby se někdo schoval nějaké rádio, které mohlo ladit a poslouchal cizí stanici, tak za to byl koncentrák, anebo dokonce trest smrti. To nám hrozí tady taky teďka. Naštěstí nemáme trest smrti, takže nás nemůžou popravovat. Ale budou nás zavírat. Budou nás honit policajty po výslechších, budou se nás snažit zastrašit. Kde je pluralita názorů, za kterou jsme bojovali v listopadu 89? Já jsem tehdy držel prapor, takový taky nápis, pluralita názorů, svobodné volby. Pluralita názorů se nenosí,
musí být jenom jeden. Svobodné volby už tady taky nebudou, protože tato pětikoalice si prosadí silou 108 hlasů korespondenční hlasování, což je zhruba 1 000 000 hlasů. A na posledních volbách jsme viděli, co se stane, když 1 000 000 hlasů propadne. A tohle to právě bude ve prospěch této pětikoalice, ty hlasy všechny budou. Všechno, za co jsme bojovali, za lepší život. Já si pamatuju, že tehdejší Václav Klaus prohlašoval, že když si utáhneme opasky jako ministr financí, takže do 10-12 let bychom mohli dosáhnout životní úrovně Rakušanů. A podívejte se na naši životní úroveň, na naše platy a na platy Rakušanů a na jejich životní úroveň. A to nemluvím o Německu. Nebo dokonce o Švýcarsku. Nic z toho, za co tenhrát lidi demonstrovali, se nesplnilo. Všechno to šlo jenom horšímu. Takže já touto cestou děkuji všem, kteří jste mi přispěli na obhajobu. Nebude to laciné, protože já jsem dnes podepsal dvě plné moci. Za prvé, to jsem nedořekl, omlouvám se, obvinění u toho centrály, to je centrála úřadu pro stíhání organizovaného zločinu, protiteroristická jednotka na Perštýně, tam jedu ve středu. A zároveň jsem hnán na kriminálku do Brandýsa nad Labem, kde budu vyšetřován, jak mi tam napsali, Svobodné rádio / Ukrajina. Takže nevím, o čem se tam budeme bavit. Takže to jsou dvě plné moci, které jsem podepsal já, a protože v tom mém obvinění je, že jsem členem spolku Svobodného rádia, tak je zároveň obviněn spolek Svobodného rádia, takže předsedkyně spolku je Soňa Zikmundová, tak ta podepsala plnou moc u advokátní kanceláře na zastupování spolku Svobodného rádia. Nebude to nic laciného. Ovšem, já jsem se taky spojil s jedním právníkem, s několika právníky. Jeden z nich mi nabídl zastupování za prvotní zálohu 200 tisíc a dokonce jeden z těch právníků mi chtěl zálohu 500 tisíc korun. Takže jsem se s nimi rozloučil. Ono to nebude nic laceného i tady. Takže znovu děkuji všem, kteří jste nám a mně osobně na tu obhajobu přispěli na účet Svobodného rádia, protože to bude platit ty palmáre a náklady Svobodné rádio jako obžalované nebo obviněné, abych mluvil v právnických termínech. A říkám, moc krát vám děkuju. Jste všichni skvělí a hlavně ti, kteří mi vyjadřují podporu. Mám tady spoustu mailů, které mě vyjadřují podporu a SMS mi chodí. A dneska jsem dostal velmi milý telefonát od jedné naší posluchačky. Já nemám povolení mi jmenovat, ona jistě, jestli mě poslouchá, ví, o koho se jedná, se kterou jsme si velmi pěkně popovídali. Takže vám všem moc a moc děkuju. Jenomže ne všichni mi přejí úspěch a ne všichni mi jsou na mé straně. Podívejte se, já vám přečtu mail tak, jak mi přišel. Přišel dneska v 17.53 a přišel mi z adresy zdenekpech7@email.cz. Nadpis zněl Moldavsko. Tak kolik jsi vyžebral na právníka, dětku? 200 tisíc? Ostatním nikdo právníky také neplatí a musí si poradit sami. Ale ty umíš zobchodovat i vlastenectví. Proč ti nepřisvěješ šikmo okej, když mu 10 let leštíš kliku? Doufám, že tě naše policie strčí do chládku za podporu genocidy Ukrajinců, válečnej štváči, 3 vykřičníky. V Moldavsku jsou taky nacisté, že je chce Rusko, a ne to napsáno jako Rus SS-ko, napadnout? Kdo bude další? Polsko, Litva, Estonsko a pak Česká republika? Budeš kolaborovat s nepřítelem, až zde budou plenit naši vlast a znásilňovat naše děti? Tví rodiče se za tebe musí v hrobě stydět, co z tebe vyrostlo za kolaboranta nenávidějícího demokracii. Táni do Rus SS-ka, zmrde, když tak rád vylizuješ prdel diktátoru Putinovi. Doufám, že jednoho dne budete viset vedle sebe za zvěrstva,
co pácháte na nevinných. Styď se. Z úrovně tohoto mailu je vidět, co to je za člověka. Tento člověk naprosto vůbec nechápe, co to je vlastenectví. Tento člověk naprosto vůbec nechápe všechny souvislosti, které souvisí s válkou na Ukrajině. A hlavně, on věří jenom tomu, co mu řekne Česká televize, Seznam zprávy a Deník N. Takže tadyhle toho pána Zdeňka Pecha, sedmička, z adresy zdenekpech7email.cz házím do spamu, protože se s ním bavit nebudu. Ale chci vám jenom říct, a není jediný, tak chci vám jenom říct, že i takovéto maily dostávám. Jenomže oni ti to lidé nevědí, která bije, a jenom proto, že nejsem jednou z ovcí, která v podstatě bučí tak, jak je nařízeno, tak to tihleti lidé tohodle toho myšlenkové úrovně míry inteligence, tak ty to nepochopí. Takže ti mě rozčilit nemohou. Ale říkám, i takovéto maily dostávám. I SMSky, naštěstí ještě ne telefonáty. Tak, ale zase na druhou stranu se podívejte na další mail, který mi přišel. Zdravím, pane Kapale, držte se. Rád vás poslouchám, vaše relace jsou špičkové a hlavně na vysoké úrovni. Vždy jsou vyvážené a plné kvalitních informací a to se v dnešní době platí zlatem. Váš věrný posluchač, děkuji, Erf. Takže to je jedna a druhá strana lidí, kteří nás poslouchají. A tak, a ještě jeden mail mi přišel a já vám ho přečtu a ten už se netýká teda mé osoby, ten už se týká toho, co my tady varujeme už dlouhou dobu, a to je ta islamizace Evropy. Dnes, nebo včera jsem si přečetl, myslím, že včera, vyjádření švédské premiérky, která se přiznala, že se jim ta integrace těch migrantů jaksi zvrtla. A proč? Protože o velikonočních svátcích tam v celé řadě větších i menších švédských měst došlo k útokům muslimských imigrantů na křesťany, na věřící, kteří drželi nebo slavili Velikonoce a šli na takovou tu velikonoční mši. Dokonce tam je 50 policistů zraněno, hořeli policejní auta, hořeli civilní auta, hořeli obchody a byl tam normální pouliční boj. A paní premiérka švédská tragicky oznámila, že se bude muset s tím něco dělat. Jinak podotýkám, že na počet obyvatel Švédsko má těch migrantů nejvíc. Na počet obyvatel v poměru, protože jich tam je 2% z celkového počtu současného švédských obyvatel, tak 2% jsou tyhle ty migranti. Budou s tím mít problém. A podívejme se na to, všimli jste si, vážení přátelé, a děkuji našemu posluchači, který mi to poslal, má Nick Lay, že v poslední době se vůbec nehovoří v našich sdělovacích prostředcích o tom, jak postupují rakouské úřady v otázce migrace, se kterými měli taky s těma migrantama problémy. Naprosto se to ztratilo. Rakousko se z našich sdělovacích prostředků naprosto vytratilo. A já vám řeknu proč. Já vám přečtu to, co se tam v tom Rakousku změnilo. Oni tam totiž mění zákony. Žadatelé o azyl už nebudou dostávat žádné peníze. Jejich vlastní hotovost bude při podání žádosti o azyl zadržena na úhradu nákladů pobytu, podobně jako v Dánsku a ve Švýcarsku. Skončí snaha o ubytovávání žadatelů o azyl v bytech, ubytování budou v hromadných zařízeních. Azylové úřady si budou kopírovat obsah mobilních telefonů u žadatelů
aby s jeho pomocí ověřili identitu žadatele a to, zda vypovídá pravdivě o různých okolnostech, například srovnáním zachycených lokačních dat s tvrzením žadatele o tom, kudy prošel. Osobám, které vycestují zpět do státu, z nějž uprchli, bude azylová ochrana ve zrychleném řízení odňata. No, dodávám já, co se dělo. Oni dostávají v západní Evropě takové velké dávky, že si dokonce na dovolené v uvozovkách odjíždějí do svých států, ze kterých jim jde o život a ze kterých utíkali, protože by tam přišli o ten život. Ale na dovolenou je tam jezdí normálně. Takže proto tady ta změna v těch rakouských zákonech. A dále, odmítnutí žadatelé mají být důsledně deportováni. Azyl bude v souladu s původními mezinárodními smlouvami oddělen od trvalé imigrace a periodicky bude prověřováno, zda stav ohrožení ještě trvá. Pokud pominul, bude azylová ochrana ukončena. Žadatelé o azyl se budou muset starat o vlastní domácnost, to znamená, že nebudou dostávat a placené žádné úklidové a stravovací služby, placené daňovým poplatníkem, jako tomu je například u nás teď. Nezletilé manželky budou úředně odděleny od zletilých manželů. Při případném slučování, protože tak to je v rakouských zákonech, při případném slučování rodin nebudou akceptována nezletilá manželství, nucená manželství a vícenásobná manželství. Kdo opustí Rakousko dobrovolně a za odměnu a následně se Rickenherfilfe a následně se ilegálně vrátí, bude souzen za trestný čin, víceméně ekvivalent našeho maření úředního, výkonu úředního rozhodnutí. Téma azylu a imigrace má zůstat jako kompetence rakouského státu. To je odmítnutím evropských kvót. Sociální dávky pro osoby, které obdržely azyl, budou zastropovány na poměrně nízké úrovni, aspoň vůči rakouským nákladům na živobytí, a to jak individuálně, tak na rovinu. A na celou rodinu, teda, pardon. A teď se podívejme, co se nová koalice zavázala postupně zavádět do rakouského práva. A to prvky přímé demokracie po švýcarském vzoru. Občané budou mít zákonodárnou iniciativu, nazbírají-li 100 000 podpisů pod návrh zákona, bude muset být projednán v parlamentu se stejnou vahou a ve stejné proceduře, jako by jej navrhla vláda nebo parlament. Příslušní ministři budou mít povinnost se k němu vyjádřit, tedy k tomu referendu, k těm otázkám. S celostátními referendy se počítá jako se závaznými. Pokud vítězná strana nazbírá dost hlasů, třetinu všech oprávněných voličů, tedy to vítězná strana se počítá v referendu. To znamená, pokud tam budou mít třetinu všech oprávněných voličů, no tak je to jakoby to muselo projednávat jako návrh zákona. Vyloučeny z referenda mají být mezinárodní smlouvy. To je ústupek prezidentovi Van der Bellenovi. Pokud by parlament neschválil návrh zákona předložený aspoň 900 tisíci voličů, bude se nezávisle na jeho vůli konat závazné referendum. To znamená, pokud by parlament neschválil návrh zákona předložený 900 tisíci voliči a parlament to neschválí, bude se nezávisle na vůli parlamentu konat závazné referendum, které má takový účinek jako ten parlament. Počítá se i se zajímavou hlavou 22. Pokud by rakouský parlament odmítl schválit zavedení prvku přímé demokracie nezbytnou dvoutřetinovou většinou hlasů, bude o jejím zavedení vyhlášeno zvláštní jednorázové referendum, k jehož vypsání by měla stačit nadpoloviční většina hlasů v parlamentu. A na experiment s přímou demokracií, tady píše pisatel, jsem velmi zvědav. Rakušané se Čechům podobají mentalitům daleko více než Švýcaři. Rozhodně bude stát za sledování, takže uvidíme. A dále bude přehodnoceno
prozkoumáno nejprve a přehodnocen zákon o urážce náboženského cítění. S tímto zákonem bylo v minulých letech spojeno několik kontroverzí. Elizabeth Sabatish Wolf byla pravomocně odsouzena k pokutě 480 euro za veřejné prohlášení, že islámský prorok Mohamed měl zalíbení v malých dětech. Podle muslimské tradice přitom měla Aisha v době prvního manželského styku 9 let, takže těžko její tvrzení označit za lživé. Helmut Griese zase dostal pokutu 800 euro za to, že každý pátek při sekání trávníku posměšně jódloval a napodoboval volání muezina. Džihadisté a náboženští extrémisté, a teďka musím tam dojet zase, že se mi to ztratilo, tak džihadisté a náboženští extrémisté budou vězněni ve zvláštních odděleních věznic, aby neovlivňovali jiné vězně. Má být vyvinuta maximální snaha o to, aby odsouzení cizinci vykonávali trest odnětí svobody ve své vlasti. Co se týče islámu, do trestního zákoníku budou doplněny příslušné paragrafy a bude zcela zakázáno financování náboženských spolků ciziny. Islámské školky a školy budou v případě nedodržení závazných předpisů důsledně zavírány. To je patrně tento návrh zákona, patrně reakce na loňskou studii vídeňských islámských školek. Ty jsou podle jejího autora důkladně infiltrovány salafisty a jinými radikály, kteří si tak vychovávají novou generaci fanatiků. Takže, vážení, tohle to mi přišlo dneska a já musím říct, že je pravda, je opravdu pravda, že z našeho zpravodajství dokavat tam ty migranty se s nima mazali, jako se tady s nima mažeme my, tak to bylo ve zprávách každou chvilku, ale teďka jakoby Rakousko nebylo. Takže faktem je, že pokud bychom my něco takového měli přijmout, tak jakoby ty Rakušané opsali program SPD. Tak to je asi tak. Pak tady máme zase další bod, který bych vám chtěl říct, a to tahle ta pětikolka zvažuje, že zdaní důchody. Já jenom říkám, vysvětluji, že u nás důchody se počítají tak, že se spočítají z celoživotního výdělku a potom se tam dává, za minulého režimu to bylo 49%. My jsme dneska na úrovni asi 38% toho, co bychom měli dodávat, jo, dostávat. Takže ty důchody, všichni důchodci, není pravda, co říká ta mladá generace, která ví úplný prd, jak se počítají důchody, tak my, všichni důchodci, včetně mě, máme své důchody jednou provždy zdaněné, protože nám z toho vypočítané částky dávají jenom 38%. My bychom měli mít nárok na celou, to nedělá žádný stát, částku, ale my dostáváme jenom 38%. Když tak za minulého režimu to bylo 49%, jsem se dočetl. Takže není pravda, že nemáme zdaněné důchody. Máme a tak hodně, že se to těm mladým ani nelíbí. A teď se podívejme, kolik se vydávalo na důchody v procentech z HDP. Tak rok 2011 to bylo 9,4% HDP. Rok 2012 9,7%. Rok 2013 9,2, rok 2014 8,8%, rok 2015 8,6%, rok 2016 8,3% a rok 2017, dokdy je to zpracováno, jenom 8,2%. Průměr v Evropské unii je vydávání z HDP 10%. Rakousko a Francie vydávají kolem 12% svého HDP. Řecko, které je nesmírně zadlužené a my platíme podpisem Babiše toho úvěru nesmyslného, tak platíme i peníze Řecku,
které je v podstatě ekonomicky zkáchovalé, ale dávají svým důchodcům 15% HDP. To znamená nejvíc z Evropské unie. To znamená, tady tyhle čísla, a říkám, je to jenom do roku 2017, tak je důkaz, že Česká republika své důchodce odepisuje. To je základní problém nízkých důchodů. Jde o politické rozhodnutí. A k tomu dodejme, že před revolucí 89 byl důchod 56%, tak já jsem se splet, já jsem tam někdy jsem četl 49, tak dokonce 56% ze mzdy, z mest, a nyní je to, jak jsem říkal, 38. A dále, tehdy byly životní náklady nízké, bydlení, potraviny, energie, zdravotnictví, to v podstatě bylo zapakatel. A vyšší ceny byly u věcí zbytných, televizní přijímače, auta a podobně. Nyní je to opačně. Věci potřebné k životu se nepoměrně zdražují a zbytné jsou relativně levné. Příloha o daňovém zatížení je také zajímavá. Takže tady aspoň vidíme, jak ty vlády, které tady byly od roku 2011 do roku 2017, tak jak oni kašlou na lidi. To říkám proto, že tam jeden z těch mailů, co jsem vyhodil, tak ten mi vyčítal, že už bych měl chcípnout, že jenom těm mladým užírám peníze ze státního rozpočtu. Já jsem to zaprvé vydělal, já jsem si to předplatil, a jako každý důchodce, protože jsem poctivě pracoval, a já jsem neměl ani jednu neomluvenou směnu, tedy pracovní den. Já si tak, jsem si tak uvědomil. Ani jedinkrát jsem se nestalo, že bych nepřišel do práce, když jsem do práce přijít měl, ať jsem dělal cokoliv. Jo, takže tyhle ty lidi, to je něco hrozného, ty mladí, jak jsou zblblí. Já jim to nevyčítám, oni jsou tak zblblí, ale my, když jsme byli mladí, tak nám taky lhali. Ale my jsme věděli, že nám lžou a nevěřili jsme jim. My jsme si scháněli informace, jak se dalo, protože dnes jsme neměli takovéto možnosti, jako máme dneska elektronické. Tak mě, vážení, vysvětlete, proč my, když jsme věděli, že nám lžou, a my mladí jsme to věděli od svých rodičů, prarodičů, a byli jsme radikálnější, a tito mladí a střední věk, oni věří všemu, co jim nakukají. Kam jsme se to s inteligencí národa dostali? Je to něco hrozného. A teď tady mám ještě jednu věc. V Opavě proběhl pietní akt, kde pietní akt k tomu uctění památek a osvoboditelů Opavy. A představte si, že tam kvůli válce v Ukrajině na Ukrajině vůbec nebyli zmiňovaní padlí ruští nebo tehdy sovětští vojáci. Tak mi tedy řekněte, kde to jsme. Tak a to už se nebudu ani bavit o dalších věcech, které jsou nesrovnalosti při té informování o té válce na Ukrajině. Tak vážení přátelé, to jsem chtěl vám dneska jenom říct. Ještě jednou děkuju všem, kteří jste mi přispěli, nejenom mě, ale i Svobodnému rádiu, protože tam je totiž za cíl jeden. Utahat nás, znechutit nás, a protože jsme starší, tak nás chtějí tímto, že nás budou tahat k těm policajtům a já nevím, a platit budeme ty všelaké advokáty a tohleto. Aby jsme se na to vykašlali, aby jsme si řekli, sakra, teď už nám to přece v našem věku není zapotřebí takhle se furt nechat buzerovat a vyslíchat a bu, policajti na mě dělali. No a to je ten cíl, zastrašit umlčet. Jenomže díky vám, vážení posluchači, a díky mé zarputilé povaze se jim to nepodaří. Dokud mě skutečně nezavřou, a nebo dokud nás skutečně nevypnou, takže bychom nemohli vysílat, tak mě uslyšíte pořád, protože mě neumlčí. Já odmítám být ovcí. Tak máme necelých 7:30, můžete i volat, pokud možno, pokud budete chtít něco mi říci, protože já už jsem tu svoji expozé dokončil
A já teď vemu první SMS-ku. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Tak už je to tady. Dlouho to netrvalo a pan premiér pojede do USA. Pan Babič za fotečku v oválné pracovně dojednal super vrtulníky. Co pak hezkého nám dojedná pan Fiala? Trůfne pana Babiše a dojedná ještě větší a předraženější křápy než on. Co myslíte? Posluchač Michal z Moravy. Pane Michale, představte si, že asi máte pravdu. Já jsem totiž někde četl na mainstreamu, že naše armáda uvažuje o tom v rámci lepší integrace do NATO, že by po skončení další doby pronájmu těch nadzvukových stíhaček Gripen koupilo nebo pronajmulo za větší peníze, česká armáda pronajmula americké F-15 nebo F-16 nebo já nevím, jaké ty F-ka. Zkrátka americká letadla, americké stíhačky. Možná, že Babiš nám tam zaplatil a dojednal opravdu vysloužilé americké vrtulníky, které americká armáda příští rok bude vyřazovat ze svého stavu a my je budeme kupovat. No a že nám pan Fiala teda slavnostně oznámí, že ty Gripeny jsou špatný a já nevím, co ještě, takže už nebudeme dělat další pronájem, protože ten pronájem ještě trvá nějaký rok. No a potom, že si budeme pronajímat a nebo dokonce kupovat daleko dražší, daleko předraženější americké F-15 nebo F-16, já teď nevím, který. Tak je tady telefon, takže vydržte, já si beru jenom sluchátka, abychom se slyšeli. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je posluchač Milan z Brna. Já si strašně vás vážím, vážím vašeho rádia, vaše myšlenky, strašně vás podporuju. Já bych se ještě jenom chtěl zeptat, že bych chtěl účet, kam bych mohl poslat nějaký malý příspěvek na vás a na vaše rádio. A jestli ještě chvilku, já strašně jsem z této situace úplně zmaten, stažen úplně někam jinam, protože celý život jsem bojoval proti něčemu, všechno se otočilo někam jinam a tak, jak jste to dneska zdůraznil, tak to zase jde někam jinam. A já teda malinko jenom podpořím, že půjdu k nějakému pilonu tady v Brně, který byl zrušen, kde jsme kdysi kladli věnce a všechno padlém sovětským vojákům, tak koupím 5 růží a půjdu to tam prostě položit a moc, moc vám držím palce a myslím si, promiňte, že vás budou chtít hlavně zastrašovat a fyzické nátlaky na vás budou vedeny. Tak fyzických nátlaků se nebojím a ano. Toho zastrašování taky ne. Já vám budu strašně držet palce. Já jsem totiž opravdu člověk, ale od mládí, jo. Já nevím, jestli je to nějaká úchylka nebo co. Já, když na mě někdo šel, když na mě někdo šel v dobrém, tak já jsem mu vyhověl. Ale když na mě někdo začal řvát a násilí mě do něčeho, tak já jsem najust dělal pravý opak. Jo, a tohle to je přesně ten případ. Čím víc mě budou tepat, tím víc do toho půjdu. Pane kapele, já mám takovou nějakou něco podobného a já na to dojížděl za minulého režimu, nebudu s vámi říkat, jakou práci dělám a dělal jsem. A tam jsem měl něco, že jsem trošičku se proti minulému režimu, ale nevím, jestli to mám v hlavě v pořádku. To se otočilo a já ten režim trošku začal podporovat ten, který kdysi byl. A jsem strašně rád, že jste tam měl pana Valenčíka, který ho znám osobně, který mě měl v mládí. Měl mě jakoby ve scoutingu, i když on byl trošku někde jinde. Já jsem z jeho klukem nebo bratrem chodil do školy a ten vystudoval Masarykovu univerzitu. A celé, jak se to otočilo, tak nevím, člověk o tím hodně přemýšlí a dochází na strašné věci, které kdysi pánové, kteří už nejsou na světě a kterým jsem to probíral, tak mi vždycky říkali, Milane, přijde doba, ty to vidíš velice dobře, ale přijde doba, že se bude znovu zavírat, ano. Znovu to přijde a všechno. A on to malinko říkal i Ringo Čech, ale on to říkal i v té době té revoluce a on říkal, málo jsme to nezvládli, toto se nemělo stát, že bude jenom jedna strana a je to tady. Ale já si vás strašně vážím a já jsem rád, že to rádio je tak vedený, jak ho vedete.
že vedete objektivně, berete tam odborníky a vy jako vůbec osoba a máte malinko i hlas a myšlenky jako pan Radoslav Brzo Bohatý, takže nejsou sám, mám lidi kolem sebe a hrozně vám držíme palce a budeme, ale já bych si chtěl přál, kdybych se nějak dostal k tomu účtu. K tomu já vám to vysvětlím, když si dáte www.svobodneradio, tak ano. Se vám objeví stránky, naše stránky Svobodného rádia a tam vpravo ve žlutém takovém čtverci, takovém podle té obdélník, tak je tam velké číslo našeho účtu. Dobře. Výborně, tam to krásně to najdete. Ano, já vám děkuji za čas, budu držet palce a děkuji i za rádio a přeju vám, ať se vám všechno daří a jste takový obětní beránek a držím palce všem tento lidem a všechno a my vás budeme podporovat a já vás taky podpořím. Děkuji moc. A děkuji za čas taky a mějte se hezky. Vy taky, díky, naschle. Díky, naschle. Tak je to milé, když člověka takhle podpoří lidi, ano, co si budeme povídat. Tak k tomu další SMS-ku, jenom co to tady najdu. Pane Kapole, moc vám děkuji za vaši statečnost. Deviant a desinformátor Cimpr-Campr, který vám skodí, vám nesahá pokotníky. Nenechte se vyprokovat od neziskovských incestmanů, jsou to za to placení, aby vás emocionálně zranili. Psali, zavání to smrdutým Bobkem Kartouzem a jeho Eurotransfoid Elf bandou. Děkuji vám a celému týmu Svobodného rádia. Jste všichni hrdinové, Petr z Prahy PS. Uvádějte častěji, že potřebujete podporu pro první právní služby. Není za co se stydět. Děkuji, pane Petře. Já to uvádím, protože opravdu ty právníci nic laceného není, no a my jsme důchodci, že? Tak jinak já na takovéhle Cempry a Kartouze a na to, víte, já jsem nebyl velký příznivec pana Václava Klause, ale jedno měl pravdu, když o takovýchto lidech říká, že jsou mimo jejich rozlišovací schopnost, jeho rozlišovacích schopností. Já tyhle ty lidi nesleduju, nezajímají mě, a protože vím, že jenom zvrací a zvrací za co jim poručí, nemají vlastní mozek a jestli ho mají, tak jim nefunguje, takže tyto lidé mě nemohou urazit a nemohou mě nějak, jak říkají, emocionálně poškodit. Já je zkrátka nesleduju, takže si tam můžou psát, co chtějí. A vymýšlej si, lžou, ať si dělají, co umějí. Všichni naši posluchači, a je jich hodně, tak mě znají daleko víc a vědí, jaký jsem, co dělám, co říkám, jak se chovám i tady v rádiu při vysílání. A takovýhle lidi, jako jsou tyhle ty dva, opravdu, to je spodina, která mě opravdu nezajímá. Další telefonát vemu. Dobrý večer, nebo podvečer. Dobrý večer. Mohu vám chvilku hovořit? Ano. Jsem ve Svobodném rádiu. Jste ve Svobodném rádiu a stište si prosím rádio, protože se tam slyším. Aha, tak to já musím... Ano, malý moment. Ano, já, ano. Přemýšlím se, já to mám v počítači. Moment. Dobrý večer, nebo podvečer. Tak už jsem to stišil. Tak ono totiž jako každé elektronické médium má zpoždění zhruba 30 vteřin. Tak povídejte. Tady je Josef z Prostějova a dovolte mi, abych vás oslovoval, pane Vladimíře. Můžu to tak udělat? Můžete. Protože jste senzační člověk a já poprvé vlastně volám do tohoto Svobodného rádia, protože jste mě k tomu tak nějak navedl. Protože jste mluvil o té opavské operaci. No. A tam se báli vyslovit jméno Rudoarmějci nebo Rudá armáda. Zkrátka toto oslovení se tam ti bafuňáři bojí na této pětně. Já vím. Já jsem se zúčastnil, pane Vladimíre, včera. Byla neděle a byla pětní slavnost na posvátné půdě v Javoříčku. Javoříčko, znám. Kde Němci vyvraždili bestiálně 38 mužů, nejmladšímu bylo 15 roků, nejstarší byl 76 lety,
všechny vyvraždili. Ženy vyhnali ze svých domovů s dětma a vykradli všechno, co mohli. Vyhnali dobytek a domy zapálili a celá osada Javořičko lehla popelem mimo školy, která tam zůstala, a kaplička. Já vím, já to znám. Já vím, já to říkám i pro lidi, kteří to uslyší. Doufám, že to uslyší i ostatní, kteří teda třeba nemají, mladí, nemají takový ponětí o tom, co se všechno dělo. A byl konec války. Bylo to 5. května 1945. Tady toto se stalo. A nad Reichstagem už visela 3 dny rudá vlajka vítězů, kteří tam teda končili v Berlíně, a toto se ještě tady dělo, taková bestiální vražda se uskutečnila tady. Ale nejen v Javoříčku, v Prlově, na Polštině taky. Ale chtěl jsem vám říct takovou věc. Jeden z těch řečníků, kteří tam byli pozváni, protože jsou představitelé současní, takže museli být pozváni, nebo se možná i pozvali. Pan starosta František je vlastenec a je to vynikající člověk, který mu se asi určitě stočili zorničky, když slyšel, jak jeden z těchto, snad poslanec nebo senátor dokonce, řekl, že nás osvobodila ukrajinská armáda. Prosím vás pěkně, co byste na tuto kretenistu, co byste na něho řekl? No, lidi se na sebe podívali, někteří to tak nějak přešli k lidem, ale je to něco hroznýho. On si ten člověk vzpomněl, nebo respektive spletl, ukrajinský front a ukrajinskou armádu. No, hrozný věci se dějí a já jsem vám toto chtěl říct a i všem posluchačům, že teda opravdu čelíme lži a stále lži. A chtěl bych úplně na závěr připomenout, když budete mít možnost a Martin Dukát bude mít možnost a najde někde písničku Jaromíra Nohavici, která se jmenuje Pravda a lež, tak budu velice rád a mnoho lidí si to rádi poslechne, protože ta pravda usnula, spí, a lež si ukradla její šat a oblékla se do těchto pravdivých oděvů, ale bohužel, nebo bohudíky, někdy ta její tvář lživá vykoukne, přeci jenom se to neutají. A my, kteří máme rádi právo, spravedlnost a pravdu, tak my si toho všimneme. Věřím, že těch lidí bude a že jich je většina. A to mi možná potom potvrdíte, nebo třeba řeknete k tomu něco. Ale já vám, pane Vladimíre, velice moc děkuji za vaše vysílání, za programy, které jsou. A chtěl bych vám popřát stále a nehoršící se zdraví, protože mnoho z nás již nějaký ten neduch máme. Já tam. Ano. Ale ano. Ať už tam žádný další neduch nepřibývá. Děkuji, ano. A ještě mnohokrát se slyšíme. A já vám moc děkuji za vaši ochotu a za trpělivost, kterou jste měl teď právě. A chtěl bych vás ještě jednou moc pozdravit. A já vám, abych vám udělal radost, pane Josefe, tak jakmile bude v 8 hodin přestávka, tak první písnička, která zazní, bude právě Pravda Alešova Jaromíra Nohavici. To je senzační. Nejenom pro vás, ale i pro všechny, ale především pro vás. Tak to bylo myšlené taky, aby lidi si uvědomili, co ta pravda chuják, co ta ona strpí, co všechno musí vytrpět. Protože si někteří naši papaláši, ale ne jenom naši, ale i někteří mocní tohoto světa usmysleli, že nás budou oblbovat a že nás povedou někam, kam oni budou chtít. Děkuji. Já taky děkuji a přeji hezký večer. Taky tak, děkuji moc. Tak jinak, vážení přátelé, ten potentát, ten senátor, nebo kdo to bylo, co říkal o tom ukrajinské armádě, tak opravdu nemá vůbec žádný historický znalosti, a nebo je to vyložený lhář a propagandista, protože
názvy frontů se měnily v průběhu toho, kde se dělaly, kde se ty armády soustředovaly, a před posledním útokem, který začal právě na Ukrajině, se ta armáda frontu se formovala, ta část té sovětské armády, tak se tomu dal název Ukrajinský front. Stejně tak se další část formovala v Bělorusku a byl to Běloruský front. A přitom tam v té jednotkách bojovali všechny národnosti, které tehdy byly v Sovětském svazu. Od Kazachstánu, od Kazachstánců přes Rusíny, přes Rusy, Ukrajince, všechny národnosti, které tam byly, Arméni, Gruzíni, tak ty tam všichni bojovali společně pod Rudou armádou. Vážení přátelé, tak máme tady přestávku. Já se budu těšit, že po přestávce se zase uslyšíme a budeme si spolu popovídat po telefonu a po SMS-kách. No a panu Josefovi a vám všem ostatním teď pouštím tu zmiňovanou Pravdu a lež od Jaromíra Nohavici. Je po přestávce a já jsem zase tady, takže ještě jednou vám přeji dobrý večer. U nás teďka se nějak rozpršelo, což je dobře, protože tady hrozné sucho. No a podívejte se, teďka před chvílkou mi přišel další skvělý mail. Já se tomu musím smát, od jakéhosi Martina Voráčka, který mi napsal tento mail. Doplňte si za domácí úkol vzdělání, hlupáci. Evropa byla osvobozena od nacismu především Ukrajinci. Těm vděčíme za dnešní svobodu, padlo jich 8 milionů. Ne, Rusáky, ty si jen úspěch přivlastňují. Sláva Ukrajině. Tak co říct na tohle toho hlupáčka? On někomu říká hlupák a přitom si neuvědomuje, jak je to opravdu směšný človíček, protože někomu říká toto, aby si doplnil vzdělání člověku, který se o historii zajímá, tak to je opravdu směšné. Aspoň vidíte, co to je za lidi, kteří tady u nás žijí. Tak, teď jsem chtěl vzít telefon, nestihl jsem to, protože jsem koukal na ten mail, tak vemu další SMSku, jen co se mi tady objeví. Tak, tady. Tak tohleto SMS-ku číst nebudu, protože je zprostá. Zase další takový. Takovému další. Dobrý večer, moc vám fandím a máte mou podporu, ale teď k Fialovi. Nemyslíte, že jel na Ukrajinu kvůli, jak bych to napsal, taková malá domů? Už to, jak udělali ten nouzový stav, aby si mohli dělat ty své špinavé kšefty. No, já jsem přesvědčen o tom, že pan Fiala tam jel jako stafáž, pokud tam vůbec byl. Hlavní tam bylo projednávání toho, řekl bych, vyjednávání té Polsko-Ukrajinské unie, kterou chtěli v podstatě tam domluvit. Nakonec to padlo, protože se proti tomu postavilo i NATO třeba, protože kdyby Poláci tam vtrhli k tomu Lvovu, tak by to byl útok NATO a to by mohlo být hrozné. Takže si myslím, že tam měl jenom i s tím slovinským premiérem, že tam měl jenom proto, aby to vypadalo, že to je mezinárodní. Jinak máme pochybnosti, zdali vůbec byl na té Ukrajině, a to hlavně především, co se týče času. Jo, protože aby to stihnul za 24 hodin, to není možné. Tak máme tady další telefon. Dobrý den, pane Závaranský, já vás zdravím. Tak, zdravím, pane Kapále. Já si vám srdečný pozdrav z východného Slovenska. Pozdravím všetkých poslucháčov. Výborná relácia. A chcel som dobrú poznámku. Vy ste spomínali infláciu. Keďže minulý týždeň, štvrtok, bola veľká demonstrácia pred parlamentom v Bratislave, na ktorej som bol, stretol som Laca Kamenického, ktorý bol predošlý minister financií za tretej Ficovej vlády a poznávaný matematik, ja tiež. Ani sa bavili o inflácii, tak niečo poslucháčom poviem. Inflačný trend, ktorý zatiaľ je Európskej únii, ktorý je prognostikovaný, je zhruba, že silná inflácia, teda na 10%, môže byť 3 až 5 rokov. Zatiaľ sa prijavuje silný inflačný tlak,
to bylo způsobené tlačením penězí v čase teda hypotekárnej krízy 8, 9, 10 a potom v dôsledku COVID krízy, ktoré sa tlačili peniaze do nemoty. Tie dve krízy zatiaľ sa vyrovnávajú ceny v ekonomike, ktoré tieto dve tlačenia peniaz spôsobili. Problém je v tom, že vodená Ukrajine a to ekošialenstvo, čo Európa robí, ten ekoterorizmus, všetko zelené bez hlavo a hlavne vodená Ukrajine, tak zosíli tento tlak na infláciu a môžeme očakávať, že môže inflačný tlak kulminovať niekde na, môže kulminovať niekde na úrovni 20-25%. Takže počítajme s tým, za túto dobu klesne cena peniazy zhruba na štvrtinu až pätinu. Já bych, pane Záhoranský, dodal ještě jednu věc, to jsem četl dneska, že jak to všechno vypadá, tak proti té inflaci, proti té drahotě vláda nebude dělat vůbec nic, a to je z toho důvodu, že se právě díky té inflaci a díky tomu zdražování všemu, to znamená zvyšování se DPH a spotřební daně, tak vláda dostane do rozpočtu o 900 milionů korun víc. Na jedné straně to zní pěkně, těch 900 milionů, ale zase to má i sekundární následky. No jistě. Pro roku to možno, že bude znieť pekne, ale problém je v tom, že ten inflačný tlak neznamená reálne zbohatnutie, ale prudké schudobňovanie a tým pádom bude tlak samozrejme i na spotrebu verejnosti, pretože tie isté peniaze budú skúpiť menej. To je tá jedna špatná vec. Ale to som chcel povedať, že vedel by som povedať ešte plno informácií na Slovensku, jak to je s Ficom, tak samozrejme mediálne už si každý uvedomuje, že tými nezmyselnými obvineniami, čo spravili, tak Fico to mediálne, ďaká tlačovkám a jeho vystúpeniam, totálne mediálne proste rozdrtil a uvedomujú si, že keď ho teatrálne budú chcieť zavrieť tak do väzby, tak Fico zrobia martýra a prudko pôjdu hore preferencie. Podľa interného prieskumu, to je zarobiť koaličná strana, tak smer na preferencie je niekde na úrovni 26%. Takže plus 13 Pellegrini, to je 39 a to už je väčšina. No, ďalej by som mohol kecať, že my v Európe proste to, čo robíme s sankciami proti Rusku, hlavne sa správame, tak proste my pacháme proste ekonomickú sepuku. Proste, predstavte si to tak, že máte úzký most a dve veľké autá silné, je tank a povedzme škodovka, idú stovkou proti sebe. A my sa tvárime, že naša škodovka proste rozdrtí ruský tank, takže tank proste spadne a my to prežijeme. Proste to zase tak predstavte. A my si tvárime, že my ekonomicky budeme zúsiť bojovať tým, že proste sami škrtíme. Ale obzvláte sa tak, že dvaja potápači bez kyslíku teda potápajú sa hlboko, ale obaja vedia, že keď ja už to skončím a sa pôjdem na hladinu vynoriť, tak budem za zbabelca, za toho hlúpeho, za toho zlého a tým pádom obidvaja vedia, obidvaja nechcú ustúpiť. A tým sa tvária, že jeden z nich to zazračne nejako prežije. Takže ono to asi takto by som opísal tú nezmyselnosť politiky. A druhá vec, situácia na Ukrajine, čo mám kamarát, Andrija a ďalší, hovorí, aby sa dal rozpáčali, čo, ale zase nechcú, aby sme sedeli 25 rokov v base. Oni chcú bojovať do posledného Ukrajinca, ale že prvé v tom, že už v Ukrajine väčšina ľudí už pochopila, o čo ide a väčšina ukrajinské armády je taká proste revolta a nikto nechce reálne bojovať, každý má toho dosť, že pýtajú sa otázku, za čo vlastne bojujeme a za čie záujmy a za to je bola tá istá vláda, ktorá bola predtým, aby takto rozhodne peníze stojí za to. Takže ja sa celé okrejne zložitá, komunikujem s ľuďmi a dalo by sa hovoriť, ale čo musí opatrne. Zaiste, keď máte možnosť rád, že ešte Ašo Grigorian znova vystúpi, tak vidím, že potom aj pán Marček a že to budú veľmi dobré relácie. Dobře, ano, budu ho tady tento týden mínit, pana Grigoriana. A jinak máte pravdu s tou inflací, ta inflace je dobrá, prostá, špatná pro lidi, samozřejmě, protože se jim zaprvé znehodnocují už jedným způsobem úspory, za druhý se jim zdražují neuvěřitelným způsobem všechny komodity a ti lidé, dokud mají peníze, tak v podstatě tu ekonomiku tahnou, jakmile přestanou mít peníze, tak ekonomika se prudce propadne, ano. Protože lidi nebudou mít za co nakupovat. A druhá věc, když si pozriete akciové trhy, čo ja sledujem, tak v Amerike teda index firiem v oblasti IT, informačných technológií, tak ten sa v súčasnosti prepadol na oveľa nižšiu úroveň
ako z čias dotkom krízy roku 2004. Mm-hmm. Takže to je veľmi špatný ten. A druhá vec, keď taká silná inflácia, treba si uvedomiť, že budú prudko hore úroky na hypotékach a plno ľudí toto rozhodne hypotékami nebude splácať. A toho sa ja bojím práve, že veľa Pražanov, ktorí majú prudko vysoké hypotéky, alebo Brňakov, tak sa obávam, že nový tým srdiečkári začnú riešiť doma všetko prudko drahé, ale banke sa platiť na hypotéku musí, pretože inak ideme pod most. Mm. A tu si myslím, že plno Pražákov bude síce kadejakých, ale bude plno takých, ktorí sa preberú, hlavne tí, čo prišli mimo Prahy, začnú rozmýšľať, tak počkajte, ale tu nám hrozí, že aj teraz sme na ulici pod mostom. Takže toho sa ja proste bojím. A ďalšia vec, to infláciou je ten problém, že ten, kto je dlžník, jemu to je výhodné, pretože cena dlhu sa mu proste znehodnotí. Ale problém je v tom, že potom klesá národná spotreba, vlastná spotreba, a to proste fíhala a proste potom nerozchodí. A keby čo máte fialu za premiéra, tak to je proste najhoršia voľba premiéra, akú ste kedy mali. To proste je tak slízky, tak falošný, tak cynický, tak netvárny. A druhá vec, keď bude ísť do tuhého, tak si položte otázku, kedy KDU ČSL začne svoju to nemeckú otázku. A tu z tej vlády každý bude v istej chvíli všetci z tej vlády utiec. A na čo sa najlepšie utečie, ako dať dole toho dusného fialu. KDU ČSL proste má svedeckú otázku a fiala proste tej otázke nie je názorovo nestranný. Takže ja si myslím, že Česko budú čakať veľmi nepekné časy a obávam sa, že tú politiku, čo robí Fiala a Staňura a Tito, že to proste bude musieť spoločensky sociálne prasknúť, keď pôjde inflácia 20-25%, to bude brutál. A čakajte, cena chleba proste vystrelí, pretože tým, že Ukrajina a Rusko nebudú dávať pšenicu, tak rakúsky, nemecky, všetci títo si už dávno vykúpili Česku aj Slovensku úrodu. Takže... Áno. Zatímco ostatní státy zakázali vývoz jakékoliv potravinářské komodity, tak pan premiér Fiala řekl, že to nemůžou zakázat vývoz. Oni kupují, Poláci kupují u nás takzvaně nastojato. Oni kupují úrodu, která ještě nevyrostla. Jo? Ano. A takže pan premiér Fiala řekl, že to nemůže udělat, že by to odporovalo volnému trhu prosazovanému Evropské unii. Ale udělali to i jiné státy, například Poláci jsou v Evropské unii, Maďaři taky, a ty to udělali. Tak... Oni to sdělali tak, že prostě istý objem od farmárov vykupuje štát do hmotných rezerv, teda na to, aby obyvatelia mali prostě do malých bukov. Áno, hmotné rezervy, jasný. No, problém je v tom, že tie cena, ktorú vykupuje štát, je tak prudko nízka, že je podvýrobné náklady vďaka tomuto zdražovaniu a nikto z farmárov to nechce sa tu vykupovať, pretože vyšli do straty. Mm. A títo vykupujú reálnu dobrú cenu, takže štát nenakúpi a keď bude chýbať, potom bude kupovať na komoditnej burze a tá cena bude ale nechutne vysoká, takže pekári budú si platiť to, čo proste zaplatia a tým pádom cena chleba musí explodovať. Víte, nejhorší na tom je, že já se obávám, že to pane Záhlensky dopadne tak, že zatímco my dneska prodáváme to obilí na stojato Polákům, tak až tady nebude to naše to obilí u nás v republice na to pečivo a na ten chleba, takže to naše obilí budeme kupovat od těch samých Poláků se 100% přirážkou. Presně tak, protože komunitná burza a kdo má najvyššie volné kontrakty, a situaci těch kontrakty volné nechají, které možu vykúpiť a tým pádom to svinsky zarobia. Ani Poliaci to, proste oni to pochopili. Áno. Naši nie. A ďalšie, čo sa bavám, že čakajte, že prudko pôjde cena mesa, pretože tým, že aj krmná pšenica a ráža toto krmné obilie. Už leze nahoru. Takže pôjde nahoru a čakajte, že proste najlacnejšie bravčové hovädzie proste bude dvojnásobná cena a to proste bude tlak ako hrom a ja sa obávam, že Európa hlavne v tých energiách tu čo somarinu robia, že čo dodáme z Norska plyn, alebo ja neviem z Kataru, tí už sú idú kapacitami na 100%. A čo sa ešte povedať, dôležitú vec. Treba ľuďom povedať, že ten frakovaný plyn, čo Američania vozia na tých lodiach, spaplanený, že treba ľuďom povedať, že ten frakovaný plyn má nižšiu výhrevnosť, ako je ruský plyn. Takže na megawatt, teda na objem megajoule tepla, koľko potrebujete plynu ruského, respektíve amerického, na to zariadení, tak je to výrazne horšie, ten americký plyn, ak je drahší, ale hlavne ten plyn je špinavý. Tam v tom plyne sú piesky,
rôzny odpad, ktorý sa nepodarilo odfiltrovať pri ťažbe. Takže tí, čo budete vykurovať kotlom celú zimu, tak čakajte, že budete musieť tak 2-3 krát do počas sezóny kotlom vypnúť, komplet odnechať znútra vyčistiť, pretože sa zasadzuje za naša ten piesok a kaďaký bordel z toho plynu a to proste není vôbec lacné. Skúsi zistiť, koľko sú poplatky, keď majú kotlo rozobrať a znútra, vyslovene znútra to čistiť. Takže to nech ľudia potom uvedomia. A na druhej strane, ak cena plynu pôjde hore, tak putko pôjde cena elektriky. To je jedno s druhým. Tak, Záhorenský, díky, tam musíme dát prostor taky dalším. Jasné, tak nech sa darí a všetko dobré. Mějte se, naschle. Jasné, naschle. Jenom velmi krátce, cena toho, teda výřenost toho plynu amerického frekovaného je zhruba o 20% nižší než toho ruského. Takže budete, pokud budeme brát ten americký skapalněný frakovaný plyn, tak budeme spotřebí mít bude dražší o hodně a ještě o 20% spotřebujeme víc na stejný výkon. Nehledě na to, co říkal pan Záhoranský, že tam je spousta toho mikroskopického písku, který není vidět, ale ten se usazuje na těch kotlích. Tak jdeme dál na další otázky. Dobrý den, pane Kapale, přejeme vám hodně zdraví a jsme rádi, že vás máme, že říkáte pravdu i všichni vlastenci, co k vám chodí. Ať vám to dobře dopadne a jste s námi dlouho. Nashledanou, Jana Sklatov. Paní Jano, děkuji moc za přání, držte mi palce. Uvidíme zítra, jak to bude vypadat. Já věřím tomu, že se nám, protože já mám velkou důvěru k tomu, k té právnické firmě, aspoň tak, jak jsem s nimi dneska hovořil, takže musíme doufat. A von Descartes říkal Dum spiro spero, dokud dýchám, doufám, no a já mu dávám za pravdu. Tak jdeme dál. Zdravím, pane Kapale. Tchajvanec odletěl na 4 dny do Gruzie. Nevíte, co tam bude dělat? Nevím, bude tam asi zase říkat, že je Gruzínec. Ale já tady budu mít tento týden, myslím, že ve středu, pana Grigoriana, on je sice Armén, ale on má napojení na všechny tyto republiky tady v té oblasti, takže se ho na to můžu zeptat. Co se děje v Gruzii? Uvidíme. Tak další. Dobrý večer. Díky za další pořad i panu posluchači, který připomněl události v Javoříčku. Tyto události musíme připomínat, aby se nezapomnělo, co se odehrálo a jak, když dnes to je většinou překrucováno nebo tajeno. V té souvislosti bych se chtěl zeptat, zda jste viděl tu blamáž, jak vedle jiných manipulací ČT doprovázela reportáž o válkou zničené Ukrajině, záběry z Hodonínska po loňském tornádu. Strašně mě štve, že musím platit za tu žumpu. Jirka z Pardubic. A teď si představte, pane Jirží z Pardubic. Já jsem to viděl, já teda já televizi neposlouchám, ale viděl jsem to někdo mi to poslal na Facebooku nebo na internetu do mailu. No a teď si představte, že my, když jsme vezli za Svobodné rádio pomoc těm postiženým na tom Hodonínsku, tak ten barák my jsme míjeli, protože on byl v té vesnici v Mikulčicích, kam my jsme vezli tu finanční pomoc. A okolo tohoto baráku, který tam byl vyfocený, včetně toho rozbitého auta, tak okolo toho my jsme jeli. Takže já jsem to poznal na první pohled, protože jsem si to pamatoval, protože ta návštěva těch zničených Mikulčic a na nás zanechala na všech hluboké, ale hluboké stopy. Je to svinstvo, co se dělá. A takhle je, takhle funguje Česká televize. Tak vemu další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, Pepa ze severu. Já jen k tomuhle tématu celo jakoby našeho národního, protože já jsem Čech a mě to hrozně prostě mrzí, jak lidé jsou až tak solidární, že prostě řeší všechno, co se děje okolo nich. Řeší, co se děje v Polsku, řeší, co se děje v Maďarsku, řeší, co se děje v Rusku, do toho tady řvou nějakou žlutomodrou barvu a mě tohle to prostě strašně trápí, protože neřeší ty věci, které se dějí přímo nám, že tady ten chleba bude stát za chvíli 50 korun, elektřinu, že dáváme za 25 halířů, kupujeme ji za 7 korun,
a tak dále, a jsou takovýhle ty věci, a to prostě Čechy netrápí. A to mě mrzí. To mě prostě strašně mrzí, že pořád všichni koukáme okolo, co se děje kolem nás, ale neřešíme to, co se děje u nás. A to mě trápí. Víte, já jsem slyšel, Pepo, takový jeden vtip. Víte, která země má nejlepšího prezidenta? Maďarsko. Která nic nereší, Maďarsko má svého Orbána, který se stará o Maďary jak muže, a Ukrajina má svého Fialu, který se stará o Ukrajince tak, jak jenom může. Já autoritu k těmhle těm lidem. Jo, to jo, já prostě jsem vyrostl v nějakým jakoby komunistickým světě. Oni to tak berou, že jsem vyrostl v komunistickém světě. Jo. A zaplať pánbu za něj, já to řeknu na rovinu. Já jsem vděčnej prostě komunistickému světu, jak oni to tak teď nazývají, že jo, protože oni tu historii vůbec neznají, oni znají jenom ty naučený větičky, který vykřikujou jsou pak bezradní, jo, takže opravdu to jsou lidé, kteří jsou vyloženi, to jsou provokatéři, a na to vyvolává tyhle ty nepokoje. No, to je celý. Tak jo. A člověk musí být prostě pořád nad věcí. Pane Kapole, omlouvám se, já ještě to pošlu teprve, ale... jo, protože já na účtě si nic nenechávám a já to musím poslat zase jakoby přes jiný ten, protože nenechávejte si lidé taky na účtech žádný peníze. Jo? Protože nevíte, kdy přijde nějaký vypnutí a pak vám nedají ani korunu. Ale ono, Pepo, ono to je těžké. Od 1.7. přestává platit stovka, dvoustovka, pětistovka, tisícovka a dvoutisícovka, vydané před rokem 2009, nebo tak já, a pozná se to podle toho, že mají úzký pásek. Takže lidi, kteří mají vyndané peníze z účtu a mají tam tyhle ty bankovky s tím úzkým páskem, tak ty potom od 1.7. přestávají platit. Je potřeba si to ohlídat. Ať si je vyberou a koupí si rubly na koupě, protože to je jediná měna, která je krytá zlatem. No, to je mějte se moc hezky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, jdeme dál na další SMS-ku. Dobrý večer všem. Pane Kablek, si připomenul 2.5.2014 v Oděse. Na paměť lidí obětí v Domě odborů zapalme svíčky dnes v OK. Jo, dnes v oknech, aha, takhle, píše Táňa Bryšáková. Ano, 2.5.2014 bylo upáleno spousta lidí, schválně upáleno v Domě odborů v Oděse, a ti, kteří se z toho hořícího domu chtěli a byli v nižších patrech zachraňovat, že vyskočili, tak ti lidé, kteří byli zaplaceni Spojenými státy, je ubíjeli pažbami a zabíjeli je na zemi. Takže ano, bylo to 2.5. To znamená, dneska je výročí těchto nevinných obětí zabitý banderovci. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan Teslaska, zdravím vás. Zdravím. Zdravím. Já jsem vám popřát hodně štěstí v tu středu a ve čtvrtek. Budeme celá lidi napřílastat. Jako úplně vlastně. A chtěl bych, aby vám to dobře vypadne. To já bych chtěl taky. No, ale budeme vám držet palce, budete mít zase velkou podporu, aspoň dušu na dálku. My budeme za váma stát jako na dálku. Děkuju. A samozřejmě podporujeme, každým, jestli to víte. Ale chtěl jsem vám ještě říct, pochválit za perfektní Ivan Votava, nikdy není dost, takže říkám, a vyšel z pořady. A chtěl jsem říct všem posluchačům svého rádia, že jste na ně hodně pyšný a hrdý, že tak zareagovali na to neskutečně, jako na tu podporu vaši a i tak celkově radia, takže jsem na ně fakt hodně pyšný. A je vidět, že máte jako kolik teďka v krizi, kolik vlastně vás lidí poslouchá, teďka víte, kolik to je, to se tak nezdalo, ale víte, že není už Českou republiku, jak vidím, jak se lidé postavili jako za vás. Takže ano, hodně se za nás postavili, ano.
za správnou věc. To jsem chtěl hlavně říct, za správnou věc, protože není o čem ten, ale to vlastně si s tím odvědíte za správnou věc za někoho, kdo se toho nebojí, kdo vy se nebojíte. Tak to je důležité a je fakt klobouk dolů před vama a co mám daří a ve všem dalším všechno. To je skvělý a všechny podporuji, celé podporuji na radio, takže mějte se krásně a budu poslouchat. A držte se, jo? Takže mějte se, naschle. Díky moc, budu se držet, to víte, že jo. Ano, máte pravdu, hodně, hodně lidí nám poslalo peníze na ty právníky, znova říkám, nebude to nic laciného a moc krát jim děkujem z celého svobodného rádia a doufám, že to nějakým způsobem uváčíme, i když se obávám, že to budou protahovat. No, to jasně, tak nevadí, tak ale až to mám pevné nervy a ještě jednou dobrou noc. Tak jo, dobrou noc a díky. Naschle. Naschle. Tak je další další SMS-ku vemu. Jen co se mi to tady přehodí. Vážený pane Kapale, moc vám všem ze Svobodného rádia fandím a držím palce, aby vám všem dobře dopadlo. Budu vás podporovat, co to půjde. Hlavně se těch hajzlíků nesmíme zaleknout. Já osobně bývala něco podobného, co vy, pane Kapale, když chtěl tajňák podepsat výpověď, co si se mnou v roce 72 sesmolil na STB, tak jsem nepodepsala a pěkně jsem mu to šprajcla a to mě vyhrožoval vězením. Tak vzhůru do boje. S pozdravím pro vás všechny, Zdenka Gertlová. Tak paní Gertlová, díky moc. Samozřejmě my se taky nikdy nevzdáme a budeme bojovat, dokud budeme moci. Je to přesně tak, jako to bylo. Já si pamatuju, že jsem četl nějaký dokument o těch tajných vysílačkách za války, které vysílali do Londýna a tam té jedné vysílačce, teď mi vypadlo to jméno, ona měla svůj název, tak tam vždycky říkal ten, kdo to vysílal, budeme vysílat, dokud budeme moci. Takže my jsme teď ve stejné situace, budeme vysílat, dokud budeme moci. Tak další. Já jsem dneska, dobrý večer. K důchodům. Současná koalice K5 by měla mít přídomek koalice duševně méně pružných. Četl jsem dnes, jak minister zemědělství prosazuje, aby obchodníci nemohli dělat slevy, tedy i potravin. Po poslední valorizaci mám invalidní důchod 7326 korun. Přežívám díky akcím na slevy. Chtěl bych vidět šmejdy z této k vlastním občanům a sociální bandy, jak by dokázali s takovým příjmem v této době přežít. Honza z Pardubic. Pane Honzo, díky moc, že jste mi to připomněl. Je to teda hrozný za tyhle ty peníze být živý. To se snad ani nedá. Ale to, co prohlásil ten ministr zemědělství, že by se měli těm řetězcům zakázat ty slevové akce, no tak to byla taková rána pod pás všem důchodcům a všem nízkopříjmovým obyvatelům. Protože, co si budeme povídat, já jsem byl minulý týden s ženou nakoupit a já jsem se všimnul, že jak opravdu ty starší lidi, nebo starší lidé berou zboží, pokud je ve slevě. Tak třeba tam paní si vzala do ruky mlíko a říkala, ona není ve slevě, no tak nebudu mít mlíko. Takže jsou lidé, kteří opravdu jenom berou potřebné potraviny, pokud jsou ve slevě. A tenhle ten člověk chce ty slevy zrušit a zničit. Tak ono o těch slevách, ono to je na další povídání, ale jenom to podpořilo to jeho vyhlášení, to, co říkala paní Adamová Pekary, a to, že tahle vláda není proto, aby se starala, aby se lidi měli dobře, že to si musí lidi zažít sami. Tahle ta vláda je tady pro jiné věci, například pro pomoc Ukrajině. Dodávám já. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás. Zapletalová ze Zlína. Já vás poznám po hlase už. Jo, děkuju. Dovolte mi, prosím vás, k posluchačům, kteří jsou ze Zlína, 8. teďka v nedělu ve 3 hodiny půjdu dát kytičku k pomníku ve Zlíně. Tak kdyby se někdo ke mně přidal, kdo je ze Zlína a chce se mu, tak budu ráda. A prosím vás, přispěla bych vám teď na
na advokáty, ale jako já mám měsíčně na stovku, jo, na blbou. Jasný, stovku, jasný. Ale já v červnu, protože taky teď zápasím s tím všelijak, ale v červnu bych měla dostat přeplatek za vodu a za teplo. Už mi přišlo vyúčtování, ale peníze až v červnu, tak potom bych vám z toho něco poslala. Paní Zapletalová. Máte jak bránit. No, my se budeme bránit samozřejmě a děkuju moc. Jo, a tak, vidíte, a některé těm sluníčkářům už to vadí, že mi naši posluchači pomáhají při tom v podstatě boji se státní mocí a hrozně jim to vadí, takže aspoň vidíte, co to je za lidi. Víte co, pane Kapale, to jsou lidi, kteří budou kolaborovat s jakýmkoliv režimem, Jo, to ani snad nemá cenu komentovat. Jo, to je prostě spodina. Spodina lidstva. Tak jo, děkuji vám. Naschledanou a děkuji. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, zajímalo by mě, jestli má ta naše slavná armáda ty gripeny v pronájmu, také pojištěné, po případě kde, co kdyby jim při ochraně pobaltí nějaké někde se střelil, píše Petr. Pane Petře, víte, že já nevím a nikdy mě to ani nenapadlo se pídit po tom, jestli má armáda ty gripeny pojištěné, to teda opravdu nevím. Vím, že jsou tady někde v Čáslavi a že jsou vždycky posílaný na hlídání pobaltí, jo, jako v rámci NATO. A mě ani by zajímalo, jestli ty náklady, které jsou prej milion na hodinu letu, tak jestli ty náklady platí na hlídání pobaltí, platí pobaltské státy, anebo jestli to platíme z našeho rozpočtu my. Protože my si můžeme klidně říct, co nám je do nějakého pobaltí. Jo, a že jsme členy NATO, mě se nikdo neptal. A ne, nikoho z nás v České republice se nikdo neptal, jestli chceme do... Sotva jsme vylezli z jedné vojenského paktu, tak se mě nikdo neptal, jestli chci do jiného vojenského paktu. Protože kdyby se ptali, tak by řekl jasně ne. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím, je tam slyšet. Jo, už jsem to udělala. Ono to trochu trvá, než to člověk udělá. Já jsem invalidní, tak se omlouvám. Já vím. Velice zdravím, pane Kapal, tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Jsem moc ráda, že vás slyším. Já jsem se vás poslední dobou vůbec nemohla naladit, nebo prostě na internetu mi to nešlo, tak se mi to podařilo po nějaký době. A neslyšela jsem teda první hodinu, což mě moc mrzí, ale já si poslechnu. Vím, že tam něco padlo moc důležitýho ohledně vás. A všeho a Svobodného rádia, takže si to poslechnu a pak fakt budu vědět a zvážím, jak snad být třeba taky ku pomoci. No, co jsem já chtěla, vlastně vás prostě pozdravit. Já jsem tak ráda, že vás slyším, že prostě, nevím, a je fakt, že jsem ráda, že slyším další lidičky. No a ta situace se mi teda vůbec nelíbí. Jo, k tomu chlebu, jak říkal Pepa ze Severu, no ten bude stát stovku, možná ještě víc. Ano, bude. Jakože kdyby byl jenom 50 korun, to by snad ještě možná šlo, ale já mám pocit, že opravdu teda nevím, co budou dělat opravdu ti nízkopříjmoví, ti vlastně, který mají ty nízký důchody, invalidní a starobní. Proč to pořád ještě nepodstropovali, aby to mělo nějakou úroveň? Jako to je opravdu ve hvězdách. Proč tady vlastně takhle dusíme? Jako no, protože ta vláda není přece pro lidi, to řekla paní předsedkyně sněmovny. No a tak dobře, ale máme vládu pro lidi, co to vládu pro lidi, tak ne, my nemáme vládu pro lidi. Nemáme, protože ona to řekla, že není vláda tady, není o to, aby se starala, aby se lidi měli dobře, že se musí postarat sami. Ale už neřekla, jak by se mohli postarat o sami přestárlí důchodci nebo invalidé, kteří nemůžou pracovat. To už jako paní Pekarová neřekla, protože to asi neví. A jej to jedno. Ona má 300 tisíc měsíčně. No, měli by si stejně, víte co, oni se ty nůžky tak rozevřeli a my se pak divíme, že vlastně tyhle lidé se nám úplně, že se odličtili de facto. Ano. A jako tohle to prostě nemůže jít k ničemu dobrýmu. Já nevím, měli bychom se nějak k těm slovanským a normálním základům vrátit a prostě bylo by nám líp a bylo by nám hej. Víte, já věřím, že se to stejně jednou stane. Věříte? Bude muset, protože jinak bychom nepřežili, protože jako národ. Musíme začít být nějak jako i na sebe hrdý a prostě, víte, co dřív se říkalo i pořekalo, jako chudoba ti netratí.
a možná by jsme měli trošku jako zvednout hlavu, ať už prostě jsme ubytí prostě jakoliv, protože nám stejně nic jiného nezbývá. A prostě, ale neměli bychom to dělat, protože nám nic nezbývá, ale protože vlastně chceme, protože se chceme nadechnout, protože chceme zvednout tu hlavu, protože jsme přece prostě Češi a je to přece to zní hezky. Hmm. Zní to hezky, bohužel. Bohužel je stále víc lidí, kteří říkají, já nejsem Čech, já jsem Evropan. O těch lidech si můžu myslet jenom to, že to je hlupák, který nezná zeměpis, protože já neznám žádný stát, který by se jmenoval Evropa. Evropani jsme totiž všichni, protože žijeme na kontinentu Evropy, ale zároveň žijeme ve státě, někde jsme vzešli. A to je Česká republika, tak jsme Češi. Jsme Češi a prostě, a tak to je, a tak by to být mělo prostě. Ano. Že jestli to tak nebude, tak je po nás v podstatě, tak jako co, na co chceme být, tak se ztratíme někde mezi čím vším, mezi tou multikulty, mezi vším. A jinak jsem jenom chtěla říct, že prostě taková docela hezká knížka, ona je sice skoro pro děti, ale jmenuje se Slyšte slovo a zpívejte píseň a je od Petra Pidža a je o Cyrilovi a Metodějovi a vůbec a o... Tak, a je ale hezká, protože vlastně upozorňuje na to, že bychom měli být hrdí. Ano, tak jo. Paní Věro, díky, mějte se moc hezky a dobrou noc. Já vám tak moc děkuju, dobrou noc a hezké dny a hlavně, ať se daří. Díky, ano. Držím vám všem i dobře, aby se dařilo posluchačům. Děkuji. Naslyšenou. Tak, jdeme dále. Dobrý večer, pane Kapale. Věříte, prosím, paní Blišákové, že nové domky svíčky zapálily. Jsme s vámi Tomanovi. Takže, paní Blišáková, svíčky v nových domcích už hoří. Další telefon. Dobrý večer, stište si, prosím, rádio. Dobrý večer. Vlasta z Vrchlabí, mluvím s panem Kapalem. Samozřejmě. Pane Kapale, chci se vás zeptat, nevím, jestli to není zrovna dneska od věci, ale v našem městě na Českomoravské horské vlaje už vlastně od začátku tohohle žlutomodrýho vlaje jenom jediná vlajka a to je ta žlutomodrá fangle. Chci se zeptat, co jako občan, jestli nemáte nějaký tip, co můžu pro to udělat, protože ve mně se opravdu varí. Najděte si na internetu zákon o vyvěšování státních symbolů. Jo, to je speciální zákon, kde se jasně uvádí, že na úředních budovách a budovách k tomu určených smí vlád nebo viset vždycky jenom česká vlajka a může tam být ještě i jiná vlajka, ale vždycky tam smí být pouze s českou vlajkou, přičemž při pohledu zepředu proti té budově musí být ta česká vlajka nalevo a ta druhá vlajka případně napravo. To znamená, že v tom zákoně o vyvyšování státních symbolů nebo o státních symbolech, tak to tam najdete a můžete jít té radnici se zeptat, proč poruší zákon. Jo, dobře, já to zkusím, protože i u nás vlastně na zámku, kde sídlí městský úřad a starosta, tak tam visela nejdřív žlutomodrá fangle a pak, aby toho nebylo málo, tak vedle toho pověsili ještě vlajku tibetskou. Žádná česká vlajka tam taky nebyla. To je totéž porušení zákona. Nehoráznýho. Ano, porušení zákona. Tak já vám moc děkuju, pane Kapale, a držím pěstí a pokračujte v tom, co děláte. Díky moc, dobrou. Mějte se hezky, naschledanou. To je právě s těmi vlajkami, to je svinstvo. Já jsem viděl vlajku Ukrajiny, jenom vlajku Ukrajiny, na Královském hradě Křivoklátě. A já myslel, že mě picne. Kam jsme to dopracovali? Hrozný. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, držíme vám pěstí a myslíme na vás. Víte, co nechápu? Premiér Fiala a většina vlády jsou ročníky, které zažili bývalý režim a cenzuru a tepali věčně komunisty v parlamentu a podívejte se, co dnes dělají a co zavádí. Opravdu hnus Fialovej. Držíme pěstí. Svíčku zapálíme a příspěvek vám pošleme. Máme vás rádi, manžele Sedláčkovi. Díky vám, Sedláčkovi, děkuju. A máte naprostou pravdu. Oni totiž, stačí si poslechnout někde z archivu
Někde se to dá najít, já teda nevím kde, ale už slyšel jsem to. Projev pana Fialy z roku 2014, nebo ještě dřív snad, kde tepal Evropskou unii a dnes je její nejvěrnější mopslík. Jenomže tato vláda, která je nejhorší od vzniku republiky z 28. října 1918, tak se dostala k moci jenom zásluhou nás, českých voličů. Kdyby čeští voliči volili jinak, tato vláda by u moci nikdy nebyla. Ono by to sice nebylo o moc lepší, ale přece jenom by ten pád šel trochu pomaleji a ne tou zkratkou, jako to bere tady Fialová vláda. Je to zase jenom na nás. A bylo to na nás v loňských říjnových volbách. Tak jdeme dál na SMSky. Na YouTube je, jak ruští vojáci na Ukraje shromažďují velké množství západní výzbroje, například těch protitankových střel Javelin. Tam jsou vidět velká množství, jak Rusové inventarizují. Je to čerstvé a nyní možná budou těmito střelami ničeny ukrajinské tanky a obrněnci. Klidně tedy západem dodaná těžká technika komplety, rovněž ze západu, které vzdávající se Ukrajinci hojně odevzdávají Rusům, píše Honza z Pardubic. Já jsem to neviděl, tak to nemůžu potvrdit. Ale už jako to je známé, že některé jednotky ukrajinské se vzdávají a některé bojují teda třeba ten Azov v tom, ta skupina, teda ten pluk nebo ta jednotka Azov, která je v tom Azovstálu v té fabrice zalezlá někde 30 metrů pod zemí v nějakých podzemních bunkrech, tak ta se četl, že už jim zbývá několik dní života. Takže jsem zvědavý, jestli tam poumírají nebo jestli se vzdají, uvidím. Nevím. Ale vím o tom, že některé jednotky Ukrajiny se vzdávají a druhé ne. Například tam ta velká armáda, co je u toho Donbasu, Doněcka, tak tam, jak se zavírá ten kotel, tak ty se vzdávat teda nehodlají. Aspoň jsem to nikde nečetl. Tak vemu ještě jeden telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Dobrý večer. Tady je Leoš Jára. Zdravím, pane Járo. Dobrý den, pane Kapale. Zdravím i posluchače. Jak vám píšou takový ty dobráci? No. Tak já jsem si hrozně vždycky klad takovou otázku, sakra, kde se tyhle ty lidi, jak je to možný prostě, kde se tyhle ty lidi berou. A pan europoslanec Ivan David, to je psychiatr. Ano, psychiatr. Tak ten v podstatě mi tohle se zodpověděl, já se toho neptal, ale on o tom jednou mluvil. Hmm. A je to vlastně, vzniká to jenom z toho, že se to prostě teďka jenom může. A je to úplně přesně to samé, jak jste četl knížku, to vyprávění o vašem dědečkovi. Tak prostě byli, lidi kolaborovali s nacistama, pak byli komunisti, pak komunisti z komunistů se stali zase demokrat. A prostě vždycky to, a jsou lidi, kteří prostě chtějí být, jak se říká, papeštější než papež. Hmm. A tohle je právě případ těchto lidí, kteří prostě se takhle chovají. Jo. U těch mladých, to jsou mladí kluci, já jsem o tom přesvědčený, že takhle za jedno, proč by vám někdo měl říkat dětku, že jo, tak to bude nějaký mladěc, že jo. A takže tady je taková věc, že prostě tyhle ty mladí lidi chtějí být součástí něčeho velikého. Nesmí to moc stát, jako, jo. Takže prostě se přidají k nějakému takovému stádu a pokřikujou a řvou to, co se právě smí dělat. Ale to není hrdinství, jako tohle z toho, jestli ty mladí, co se takhle vyjadřujou, si myslí, že tohle je hrdinství. Hrdinství je to, to je teďka pro ně, když se někdo umí postavit na stranu slabšího a vždycky, když se stavíte na stranu slabšího a chcete být hrdina, tak budete vždycky být. Mm. To tak prostě a vy to víte, pane Kapale, vy jste teďka být, váš dědeček byl být,
váš tatínek byl byt. A je to prostě, takhle to prostě je. Takže takovýhle, tohle stojí, jestli si ty mladý myslej, že tohle stojí hrdinství, to, co teďka právě dělají, tak to žádný hrdinství není se postavit do stáda. Hrdinství je se postavit vždycky na stranu menšího, i když budu byt. Ale hlavně na stranu pravdy. Na stranu pravdy, tak ano. No. A bohužel vždycky ta pravda tahá za menší konec. Vždycky tahá za menší konec. Přesně jak to zpívá Jarek Nohavica. Jistě, že jednou zvítězí pravda, ale až dokáže to, co dokáže lež. Tak, a ono to platí už 2000 let. Tak. Takže to jsem chtěl říct, takže... Děkuji moc. Dobrý večer. Dobrý večer a mějte se. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, máme po 21. hodině. Náš pořad končí. Zítra od 19. hodin tady bude opět Perlit Martin Koller, tak si ho nechte ujít. No a já se s vámi pro dnešek také loučím. No a protože, jak jsem říkal, mám rád historii, tak já jsem tady kdysi, myslím, že minulý pořad, říkal tu bajku Ezopa o těch moudrých ovčáckých psech a o tom, mladém, statečném, ale nemoudrému psovi, který přišel o život, tak si pustíme písničku na závěr od Jana Wericha, Ezop a Brabenec, abychom si vzpomněli na to, že už v roce 560 před naším letopočtem žil člověk, který chtěl lidem kázat pravdu a zaplatil za to životem, jako mnozí další. Ode mne je to vše a přeju dobrou noc.